Já jsem na kameru. Jo. To jsem. No to ani ne. A už musím jít lávku. To mám od ránu za stůl. On ti už sol? Ne. Kopni si to. Kopni si. Ne. Kopni, jenom vzduchnu. No. Pojď, já myslím to. Uděláme naraz, ale toho naraz vypočí. No, tak počkej. Počkej, počkej. Tak počkejte. Chvilku počkej. Radko! Rady. Rady, tak zase pojď, jako oni chcou fotit.